Takže ahoj. A já teďka povím o nějakých novinkách z Brimfoxu, protože jsme se neviděli od prosince, tak jich je docela dost. Vezmeme to trošku tryskem a detaily si, když tak najdete na blogu u nás. A začneme jednou z těch nejnovějších novinek, a to jsou reporty. Tak, reporty najdete přímo v rozhraní a je na to speciální stránka reporty, kterou vygenerují se reporty za zvolené období a můžete si rovnou nechat vytisknout PDF, které potom můžete poslat klientovi nebo si uložit historicky, ať jste připraveni, když se vás klient zeptá, co se dělo. Nahoře je shrnutí za vámi nastavené strategie. Vidíte 5 nejúspěšnějších strategií pro kliky, obrat a průběh. Tady je zajímavá část další, kde vám dáváme pohled na tu vaši inzerci, co se tam vlastně, jaký je její stav, že kde jste nejlevnější nebo jaké procento vašich produktů je vlastně nejlevnější na EURC, kde naopak jste nejdražší nebo u jaké velké části a tak. Navíc jsou tam dny v týdnu, můžete se kouknout, kdy vám inzerce vychází líp a tak dále. Pozor na asistované konverze a podobně, zase abyste neutli nějaký den příliš rychle a pak se divili, že vám jiný den nevychází tak dobře jako do té doby. Tak, tady je vygenerovaný text, kde se dozvíte nějaké detaily. Tady už je potom obrat za celý zdroj Heuréky, nejen za ty nastavené strategie. Vidíte tam, kolikrát Brimfox přebidoval produkty, kolik produktů bidoval a podobně. A na poslední stránce najdete top 15 nejúspěšnějších a ne tak úspěšných produktů. Je to podle počtu prokliků a podobně. Tak. Snaha je tohle potom zautomatizovat a abyste si to mohli nechat posílat třeba třetí den v měsíci. Na začátku vždycky, abyste mohli poslat klientovi nebo sobě věděli. Tak, co je nového dál? Nějaké dotazy k reportům? Tak, nastavení zdrojů dat. Protože ne všichni vždycky dobře měří v Analytics nebo na HVC, tak jsme dali uživatelům možnost zvolit si, jaké zdroje má brát Brimfox v úvahu, a to se potom projevuje napříč celým rozhraním, kde vám zobrazuje obrat, náklady a PNO a tak dále. Je to na stránce nastavení. Můžete si vybrat vlastní kombinaci. Pokud neměříte v Analytics nebo to máte špatně, tak si nastavíte všechno jako Heuréku a Brimfox se s tím popasuje, nebo naopak všechno zvolíte jako Analytics. U těch nákladů, pokud zvolíte Analytics, tak to je hrubý odhad, ale někteří konzultanti jsou s tím schopni pracovat a je to pro ně lepší, než tam nemít nic. Na téhle stránce je ještě další novinka, a to je kolonka pro upozornění na nedostatek kreditu. Když vám dochází na HVC kredit, klesne pod tady tuhle hranici, kterou si nastavíte, tak vám potom přijde varování na e-mail, který si vyplníte. S kreditem pozor, když vám teďka klient bude odjíždět v rámci dovolených někam mimo evropský kontinent, tak se do administrace Heuréky nemusí dostat a ten kredit nedobije. Takže si to pohlídejte před prázdninama. Heuréka blokuje veškeré přístupy mimo kontinent. Ne. Tak, dělání kreditu, ano. Nové filtry. Průběžně přidáváme, tak jak nám roste báze dat, tak přidáváme nové možnosti, podle čeho můžete filtrovat jednotlivé produkty nebo skupiny produktů. A teď si ukážeme jednu z ukázek, kde zkombinuju více nových věcí, a to data z feedu. Když si zvolím nové produkty, to jsou produkty, které jsou ve feedu 7 dní, a zároveň si vyberu výrobce Schwarzkopf a ještě bych si to mohl uložit. Já už jsem si ten filtr předchystal a vidím, že za posledních 7 dní v tom feedu je 28 nových produktů tady od tohohle z toho výrobce. To uložení je potom tady nahoře. A takhle pravidelně třeba správce inzerce se může vracet k vybraným značkám nebo kategoriím, protože můžete filtrovat i podle kategorií, jak ve feedu, těch feedových, tak i v těch zevréky.
Pokud chcete filtrovat podle kategorií v Heuréce, tak stačí vzít a skopírovat URL adresu na Heuréce. Takže vložím URL adresu z Heuréky, dám vyhledat a chvilka napětí. Tak. A vidím, že tento e-shop má na Heuréce spárovaných do této kategorie něco přes 3000 produktů. Takže bezva. Další super filtr podle mě je to, zda je v kartě zapnutý PPC režim, protože ne vždycky platí, že pokud je na Heuréce víc jak 4 e-shopy, tak tam ten PPC režim je. To se vám potom bude hodit například, když budete přemýšlet, co dál s inzercí, když vám nestačí bidding nemůžete moc bidovat, tak si tohle to vyfiltrujete, podíváte se, jaké produkty jde a tím nastavíte například parametry, abyste byli filtrovatelní v kategorii, nebo jim nastavíte dárky a podobně. Tak. Aktivní PPC režim, nové produkty. Můžete si i vypsat, pokud vás zajímá, co je vlastně v poslední době nového, tak využijete tady toto řazení a uvidíte, vytvoření produktu si vyberete a uvidíte, kdy se ty produkty do feedu přidali. Zažil jsem takový fajn příklad, kdy jsme v rámci nějaké konzultace s agenturou řešili skate a snowboard shop a když jsem toto ukazoval, tak mi to jako nejnovější produkty ukázalo snowboardy na loňskou sezonu. Ale byla to pravda, protože vytvářeli nový katalog a tohle to srovnávali, takže ty produkty byly správně. Funguje to, že? Tak, filtry, položky z feedu, ukládání filtru, ukazoval jsem. Detail strategie, no, protože někteří z vás, a my také, sledujeme rádi grafy, máme jich plnou kancelář, tak jsme přidali do detail strategie, kde uvidíte, jak je ta strategie vlastně nastavená, můžete to rovnou upravit, vidíte, na jaké výběry je nastavená, kolik produktů z té strategie splňuje cíl, jak se té strategie vedlo za poslední den a pak historicky za týden, 14 dní a měsíc. Vždycky se vám to období změní a můžete si měnit i zdroje těch dat. Grafy se překreslí a změní se i obsah této tabulky. Skvělou věcí na konci této stránky je historie, kdy vidíte, kdy a jak se ta strategie změnila. Například, že někdo změnil její pořadí nebo změnil cíl. To se opět hodí při zpětném řešení, proč se nějak třeba zvýšil výkon inzerce nebo naopak utlumil. Nějaké dotazy tady k tomuhle tomu? Dobře. Další novinkou, kterou jsme zavedli, to jsou školení. Když jsme absolvovali několik běhů, zatím zde v Nekavárně, ale máme v plánu další. 31.5. tady v Nekavárně opět, ale 14.6. se vydávám na dalekou cestu do Prahy, takže rozšiřujeme pole své působnosti a chystáme i jiné země. Mohu prozradit. Pokud vás zajímají detaily o školení, tak biddingfox.cz/školení a tam najdete více. Můžete se i rovnou přihlásit. A další novinkou dnešního dne, ta je horká pár hodin sotva, je nová aplikace Biddingfox Elements, která rozšiřuje Lišákovi z rodinu a přináší vám nové možnosti v inzerci. Tak, jak vypadá? Vypadá takto. Možná je vám trochu povědomá, protože vycházíme ze zaběhlých a fungujících vzorů. A je to fajn, protože víme, že ta aplikace je používaná a bude používaná. Jsou do ní, nebo zdroje dat, jaké využívá, co je Heuréka, Google Analytics, počasí, data z feedu, kdy tam byl produkt přidán, jaký je aktuální den, jaký je aktuální měsíc, rok, můžete si nastavit inzerci, že třeba budete bidovat všechny produkty z kategorie boty, dokud je datum menší než 25. Protože víte, že máte nějakou akci na ty boty a máte výrazně levnější než konkurence. Tak a můžete si vyhrát, můžete třeba v PPCčkách cílit na svátky, jak státní, tak na jmeniny, například zapojit kreativu. Tak, počasí v Praze, v Bratislavě, kódem i slovně. Jsem zvědavý, co vymyslíte a těším se na use case, které nám pošlete. Tak, nějaké dotazy k této aplikaci? To je jako nějaká přidatná placená aplikace.
Toto je aplikace, která bude vázaná na export. Stojí 386 měsíčně a můžeš ji kombinovat s dalšími. Například v rámci novinek víc bidovat, anebo použít Feed Image Editor a tam napálit hezkou nálepku novinkám. Takže malé zhrnutí, co je nového. U nás v BiddingFoxu jsou to reporty, které plánujeme dále rozšiřovat. Pokud byste chtěli něco nového v nich, dejte mi vědět. Hlídání kreditu, nové filtry, ukládání filtrů, ať si zrychlíte práci, volba zdroje dat podle toho, kde lépe měříte, detaily strategie, školení a nová aplikace BiddingFox Elements. Tak, nějaké dotazy? V tom případě děkuji za pozornost a přeji vám hezký den.